Digimon, digitální monstrum, Digimon No. Ano, monstrum. krásná nostalgická nota, na kterou Iki udělal oslý můsteček. Digimoni se vrací, fuck yes. Jsem nadšenej. Ono takhle jako Digimonu máme plnou zadnici, protože ono jich je pořád strašně moc. V Japonsku vycházejí nějaký hry, 1000 verzí, Xenoverse a co si. Ale konečně se nám po 15 letech, který výročí Digimoní, se nám vrací Tai Chi, alias Tai, To s bude plně Agumonem. To bude A tak boží normálně, prostě. já fakt normálně, oproti Pokémonům, tak tohle prostě budu normálně sledovat a budu úplně Jo. nadšený z toho. Ale já tomu taky věřím, jako ono už ty X-Rox Wars vypadaly jako dobře, ale prostě já věřím tomu, že teď to bude prostě... Tohle je to, co prostě fakt ty starší fanoušky k tomu zase dostane, podle mě. Jo, určitě jo, tak prostě jim vrátí se doufám, aby známý to charakter nešťavilo. a bude to dobrý. Doufám teda v to, no, že nebudu to klišé, protože když si vzpomeneš na původní Digimony, ono to příběh mělo, ono to bylo prostě jako pro děti, bylo to Temný. stupidní, ale prostě mělo to ten kontext a nehrálo si to v podstatě na, no dobře, hrálo si to na takovou tu pohádku dětskou, jo, ale bylo to prostě takový lepší než Pokémoni prostě, jsem dospělejší. Nebavilo nás to tolik jako Pokémoni. Až v pozdějším věku to člověk dokázal svým způsobem trošku ocenit, co na tom bylo lepšího. Jo, Pokémoni byli jednodušší. A prostě myslím si, že tohle bude úplně výborný. Navíc je super, že se vlastně vrací, no zatím jako to není oficiálně oznámený, jenom Tai a Agumon, nicméně je logicky, že se asi vrátí úplně všichni. Budou mít teda 17 let, budou na té vyšší střední, nebo jak se tomu tam v Japonsku říká. A já jsem fakt nadšenej. Hele, nepamatuješ si, kolik roků měl tehdy v té druhé sérii, když tam ti hlavní hrdinové našli? Já bych řekl 15. Já si taky Protože, myslím, no. že tam bylo 15, no, tak nějak. No já jsem fakt úplně nadšený, já jsem zvědav, jako co ti hrdinové za tu dobu zažili a prostě jakým způsobem fungujou. A jestli se tady jako vrátí do Mě spíš světa. zajímá, že ten příběh, protože to, když budou starší, tak to prostě bude muset být trošku Drsný. temnější, jako Batman Ano. style, jo, prostě takovej ten drsnější a to by mohlo být jako dobrý, jako já se na to Jediný těším. trošku, co mě mrzí, tak vlastně ono původní Digimony dělá, to je animation, tak mám trochu strach, aby jako se jim to zase nerozpadlo v rukou, ale zase nemůžu na to kydat hnu jenom skrz Torika, kterým se jim nepovedl, jo. Pořád mají spoustu výborných kousků. A navíc Toriko se nepovedl skrz cenzuru, ale co se týče animace, tak byl dobrý jako relativně, jo, takže tam si myslím, že by se to nemuselo pokazit, jo. Takže, doufám, tak... tak oni už jako ví, jako jak Digimoni vypadají, takže pokud to bude jak Xenoverse spolu, tak fajn, ale fakt to chce ten dobrý příběh, aby ti hrdinové byli zpátky využití. A hlavně, chci prostě vztah Sora a Matt. Lobuješ od toho za to už několik let a hej, nevím. Jo, prostě to je. Já vím, Píči, že on, čo? Ale on, někdo mě psal a utvrdil v to, že on to tam tak bylo, ale já si to teda fakt nepamatuju teda. Já měl Okay. za to, že to bylo s Tai Chim, ale to je jedno. Hele, fakt se těším, budu to prostě sosat. Zapomněli jsme říct, že to má být na jaře 2015. Do té doby teda ještě spoustu času, bohužel. To bude první trailer, takže se těšíme. To úplně... to hej, a mohli by tam dát nějaký prostě remaster původní znělky, to by bylo úplně epický. Hej, to vyšlo. Když já mám pocit, že vlastně v Česku to bylo jako zvlášť udělaný, že ono v japonštině je to úplně něco jiného. V japonštině to bylo úplně jiné. Ale to nevadí, ale i tak si to může zpívat na naši českou digitální znělku znovu. Přesně tak. Takže to je vlastně novinka ohledně Digimonu. A taková ta další novinka, kterou bychom chtěli probrat, tak se týká Nanatsu no Taizai, který má, teda kromě toho, že má datum vydání, který je 5. října, tak má studio, nějaký obsazení dabéru, Seiju a režiséra. A1 Pictures. Studio stojící za Fairy Tail, Magi, Sword Art Online, Blue Exorcist. Co si o tom myslíš? Já nevím, jestli mám být šťastný, nebo jestli mám se bát. Protože Blue Exorcista je výborný anime. Magi je... taky v podstatě dobrý anime. Ale Fairy Tail, co se týče jako grafického zpracování, že tam nedali tu krev, přidali tam jakýsi kruhy k magii. Právě. To trošku hapruje. Takže tady si myslím, že musíme počkat do prvního traileru, který nám ukáže prostě víc. A potom, až nám ukáže víc, tak věřím, že to bude dobrý nebo to bude špatný. Ale pokud tam nedají cenzuru, tak budu naprosto spokojený a budu happy. Souhlas. Ono ale možná je to, protože Fairy Tail vypadá, nebo jakože bude cílen na tý mladší publikum, víš? Oproti těm ostatním sériím. Jenže právě mám strach, aby z toho Nanatsu nedělali druhé Fairy Tail, no. Tak doufám, že se to jako právě nestane. Ale já tomu fakt věřím, protože opravdu režisér, který stojí za Blue Exorcistou, tak Aono Exorcist, tak já mu fakt věřím. Navíc dělal ještě to Darker Than Black, což jako taky je hodně temný. Hej, já tomu fakt věřím, ale ještě k tomu obsazení, protože ono je hrozně vtipný, co se vlastně teď děje. Týpek jménem Yuji Kaiji, což je nějaký úplně asi Yuki, nová modla, tak všichni ho známe jako Erena, který jako daboval Erena v Titánech.
No a kromě toho, že teda bude hrát, bude Meliodasa. dubovat hlavní postavu, Meliodase, tak dabuje i v konkurenčním World Trigeru hlavního hrdinu, což teda, co ten týpek, what the fuck? Tak money, bitch, vole. Tak. Ale počkej, to jsem ti jako tady řekl jako tři, jako teď, co se chystá, yeah. Ale kdyby se podíval na jeho profil, to je v Bakumanovi, v Berserkovi prostě, Black Butler, prostě on úplně v každém anime, ty vole, dabuje. Tak má dobrý hlas, co ti mám říkat, prostě Japonci na tom letí. To je něco, a v Magim, ty vole, je to Alibaba vlastně. Dokonce, ty vole, to je mazec. Víš, on potom, prostě... on to má strašně jednoduchý, když se někoho zbalit, on prostě dojde a teď mi promluví jak Eren, víš, jak jako zabili jste. On vypadá i sexy, on vypadá i sexy doslova. Tak to má jednoduchý potom, to má potom jednoduchý. No, hlavní hrdina teda, ale mně se to k němu prostě nehodí ten hlas, jako nevím, zatím prostě mi to nepřijde. Já jsem si Meliora se představoval trošku jemnější hlas než Erena nebo než Alibaba, nevím, takovej pištravější. Na druhou stranu je fajn, že to prostě není stereotyp šunenských dabérů, že ho nenabuje Maška. Víš, jak vždycky Goku, tak, a tak. Ano. No ano, a Elizabeth, druhá hlavní postava, tak tu můžete slyšet hlavně z Akame ga Kill, kde právě Akame. To vůbec nevím, jako já zatím jsem si na Akame nějak nezvykl, takže... Takový normál, jako je to řekl, fajn, ale zase, přijde mi, že příliš drsný ten hlas pro takovou princezničku, tyjo. Nevím, no, uvidíme. A tak Japonci jsou jakože odborníci v tom, že mění hlasy. Takže oni to zvládnou, určitě. Tam není problém. Každopádně prostě 5. října bude na těšení, ale ten trailer by už nějaký mohl být. Nějaký není to 8. října? 5. myslím. 5. Já to mám October 5. October. Tak doufám, že jako nějak nematu, jestli ho tak soráč. Každopádně 6. si to naladíme, hezky na televízce, na torrentech to postahujeme. První dojmy. A udám první dojmy. No, aby do té doby nespadly ty. Očekávání a no. Uvidíme. Ještě poslední věc, kterou jsem chtěl zmínit, která mě úplně vypadlo a nechci udělat zvlášť novinku o tom. 26. září už bude Terraformars, takže taky určitě velké očekávání. První OVA? OVA má být právě ještě, počkej, anime série má být 26. září a OVA bude ještě předtím. Ale bude dabovat ARK až potom. A to je jedno, to nebudeme to zabředávat. OK, od nás je to teda vše, doufám, že ty novinky nějaký, že jste třeba i nevěděli, že jsme vám nějakým způsobem s něčím jako udělali radost. A chceš ještě něco dodat? Nějaký něco na závěr? Těšíme se, že jo, na všechno. Těšíme se hlavně na Nanatsu, protože Nanatsu bude výborný, už tam chybí jenom Vinland a budeme happy. OK, tak jo, od nás je teda všecičko, mějte se fajn, těšte se na to, nečtěte jenom Naruto, Bleach a One Piece, běžte do dalších sérií a zatím čau. Rezervuár.